Znásilnění tady v Česku zažije 12 000 lidí ročně. Takhle to zní jako nějaký obyčejný statistiky, ale za všema těma statistikama a číslama se skrývají konkrétní lidi. Já jsem třeba zažila znásilnění, moje kamarádky zažily znásilnění a tady v tom davu lidí určitě budou stovky lidí, žen, ale i mužů, kteří taky zažili znásilnění. Někdo z nás se s tím už srovnal, někdo se s tím ještě nesrovnal a někdo se s tím nesrovná nikdy, protože mu tahle společnost nepomáhá. A nepomáhá těm lidem se s tím srovnat, protože nemáme dostatečné služby pro oběti. Nepomáhá jim taky to, že na policii pořád často nemáte jistotu, že nebudete za podezřelou podezřování vy jako oběť a ne pachatel. Nepomáhá taky to, že proces vyšetřování je často ponižující, retraumatizující a že ty tresty, které pak ve výsledku padají, jsou směšný. Nebo možná spíš smutný. My chceme prevenci, chceme pomoc a chceme spravedlnost. A chceme to teď.